Ahoj. A můj kluk je stejně starý jako on, 96, a mě životě na trochu nesáš. Ale sám. Protože od toho jsou rodiče, od toho jsou rodiče. To není, že ten mladý, že měl problém, že nevyřešil. Jo, že ho neutáhá, to je o rodičích. Jak se o ně stará, jak je vychováme, tak ty děti budou. A o tom to je. Ale taky to má těžký, víš co? Já bych se vyznačila do toho za 15 tisíc, aby se mohl dovolit třeba byt, to můžu tady se na...
tady jo, mamko. Mamko to jo. Nahoru. Podívej se, maminko, umím ptáka. Podívej, maminko, já umím ptáka. Ptáčku, maminko. Já jsem jí pohodila. Mámko. Tata. Vezme mamko pudečka. Tata. Mámko. No nazdárek. Kukuť. Vyspoška, kůl, dítě, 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 jo? Počkej, ti nezalehneš balonku. Jak jsi vyspinkala? Jo, jsi vyspinkala. Tragicky zahynul reprezentant Josef Šunal, otci boxer, bylo 29 let. Více... Jídlo není jen nutnost. Základní lidská potřeba. Jídlo je mnohem víc. Stupně Celsia. Takže také pohled na teploty zítřejší. Ty budou rozmezí 12 a 6krát na horách. Na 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 Úplně věřím, že dnešní díl se vám bude líbit, že se nebudete nudit, že to bude zábava i také napětí. Máš parťáka za ty kvěci? Já jsem to poznal. Já jsem to poznal. Já jsem to poznal.
Vínek. Na chvíli jsme. Já vím. Svátku. To bude mít radost. Dětku, přeju ti hezký svátek. Hodně štěstí a hodně lásky. Ahoj, maminka. Ahoj, manáčku. Ahoj, maminka. Betinko, co děláš? Jo, stříkám. Pozdrav tatínka. Ahoj, tak stříkám. Tak se otoč na nás, ne? Stříkám. Je to dobrý? Ty tam vystačíš? Jo. Tak zamávej. Ahoj, tati. Barunko, Barunko, udělej pápa. Barunko, pápa, udělej pápa.
Varonko, tam se bouchneš do hlavičky. Proč mě, Petinko, proč mě dáváš ty boty? Protože co? Jsou mokrý. Mm-hmm. A ty ponožky jsou taky mokrý. Dobře. Vidí máma.